Ráno se probouzí mlčenlivý, ale už zcela klidný a zdrav. Jeho rozitřená paměť se stiší a až do příštího úplňku už nikdo neruší jeho spánek. Ani beznosý Hestasův kat, ani nelítostný pátý prokurátor Judeje, jezdec zlatého kopí Pilát Ponský. Ty si ho užíváš. Koho? Bulgakova přece. Líbí se mi, jak píše. Mě ten konec moc nezaujal. Ty nejsi spokojený s ničím. Ne, prostě jen spisovatel nevyužil jeho potenciál, to je celé. Myslím si, že jeho cynický pohled na věc je využitý výborně. Podobně jako Oscar Wilde? Myslíš, nebo to víš? Myslím, že to spisovatel napsal nejlíp, jak v tu danou chvíli mohl. Máš ráda Wilda? Přečetla jsem pár jeho knížek. Zajímavé. Podle mě je to nejlepší spisovatel. Mě moc nenatchnulo. To je tvůj názor. Ty jsi dost neodbytná, že? Podepsala se na tom otcova tvrdá výchova. Tak já už asi půjdu. A nemůžeš zůstat ještě chvíli? Jsem docela unavená a ráda bych si šla lehnout. Jo, jasně, chápu. Tak ahoj. Ahoj. Kde jsi byla? A já jsem... já... Byla jsem ti snad milionkrát. Pětkrát, ale... to je asi jedno. To jsi si byla s ním, co? Romane, co máš za problém? Jaký mám problém? Problém je, že jsi mi slíbila, že se mnou půjdeš na zápas. Ten zápas, promiň, já zapomněla jsem. Nebo jsi chtěla zapomenout? Mrzí mě to. Hele, teď už je to jedno. Já tě to vynahradím. Vyhrali jste? Ano. Mohla si to ale vidět. A život to je fakt mnohem lepší. Doufám, že přijdeš aspoň na tu oslavu. Určitě. Začíná v 8. A kam jdeš? Hele, musím ještě něco zařídit. Aha. Je fakt dobrý. Snaží se. Vážně. Jde mu to. Co tu děláš? Myslel jsem, že mi prospěje trochu čerstvého vzduchu. A proto jsi přišel sem? Tady není čerstvý vzduch. Nebo ticho. To jsou povzbudivý slova. Ahoj. Jak mi to šlo dneska? Byl jsi skvělej. Čau. Skaží to. Díky. Fakt, slyší tě to. Dneska 8. Nezapomeň. To jsem ještě nezapomněl. Romane, to už trénovat. Jo, už běžím. Hele, musím jít. Tak zatím. To už jdeš pryč? Musím trénovat. Pojď. Co je večer? Ormanův táta má oslavu a chce, abych přišla. Tak to zní jako zajímavý program. No, mně se tam moc nechce. To zvládneš. Neměl by se k tobě takhle chovat. Co tím myslíš? Arogantně. Je to s ním občas těžký. Arogantní fotbalista, co se nevidí ani na špičku svýho nosu. Přestaň. Je to pravda. Je to fajn kluk, akorát se k němu občas prostě musíš najít cestu.
Který chemický prvek má chemickou značku PD? Olovo? Palladium. To je debil. Kdo? Tenhle. Ten neviděl ani kadeřnici. No výjimečně, s tebou souhlasím. Proč je každý pěkný kluk zadaný? Nebo je totálně jetej, nebo je teplej? No ale tenhle, ten je krásný. Ale jo, docela ujde. Docela ujde. Ty vůbec nemáš vkus. A ještě vypadá jako ten tvůj. Který? Ten, se kterým chodíš. Já nejsem blba. Je to na tobě vidět. Oba jsou fajn, ale já prostě... Oni jsou dva. Počkej. Takže ten první to bude ten fotbalista, jak se jmenuje? Roman. A druhej... Patrik. Není náhodou postižený? Říká se tomu autismus. Tak s tím si radši nezačínej. On je fajn, akorát... Jano, ty se nebojíš, že ti ublíží? Občas má svoje dny, ale... Musela bys ho na to poznat. No tak hlavně, že to má v hlavě a tam dole, v pořádku. Ha, ha, ha. Když... Já občas... Nevím, se kterým se cítím líp, víš? To přijde. Až to přijde, tak to poznáš. Věř mi. Já mám zkušenosti. Jo? A proto jsi pořád nezadaná? Jsi blbá. Ano. Dobrý vítr, krásné moře. Plujeme rychle a pokud se nemýlím, brzy dosáhneme břehu. Při těchto slovech jsem vstála a zapátrala očima po obzoru. Ale linie vody dosud splývala s linií mraků. Pokračování příště. Proč přestaneš právě v tom nejlepším? Vždyť zítra je taky den. Můžeš prosím ještě pokračovat. Patriku, už je hodně hodin a já potřebuji domů. Ty vždycky musíš odejít v tom nejlepším, viď? Ale co máš za problém? To ty máš problém. Proč jsi na mě tak nepříjemný? Já na tebe přece nejsem vůbec nepříjemný. Já jsem tě jenom v klidu poprosil, abys tady ještě chvíli zůstala a dočetla mi ten zbytek, ne? Vždyť si to můžeš dočíst sám, ne? Ty se mým vysmíváš, nebo co? Hele, Patriku, já se s tebou nebudu hádat. Je hodně hodina, já si potřebuju ještě něco zařídit. To říká každý. Fajn, tak jestli to bereš takhle, tak ti ten zbytek může dočíst někdo jiný. Ahoj, tak tady tě mám. Wow, vypadáš úžasně. Děkuju. Tak pojď. Ahoj, Jani, vítej u nás. Moc děkuju za pozvání. Pojď si něco nabídnout a chovej se tu jako doma. Děkuji. Mimochodem, všechno nejlepší. Děkuji. Je to jenom taková maličkost. Důležité je, že si člověk vzpomene. A jinak, běžte se bavit. Tak to jsem zažila už i lepší oslavu. Nikoho z těch lidí neznám. Taky bych nejradši odešla. Ale aspoň, že Roman se baví. Mm-hmm.
Jasně, co? Jenom mi není dobře, ale to bude v pohodě. Jak dobře? Už se budeš lehnout? Ale slíbila jsem, že... No ne, fakt. V pohodě. Jestli ti není dobře, běž se lehnout. Ahoj. Co tu děláš? Proč nejsi doma? Proč ty nejsi na oslavě? Nech toho. Tam musela být teda nuda, co? Omlouvám se. Nechtěl jsem na tebe být nepříjemný. A Jano, já na tebe nechci být zlý, ale prostě přijde mi, že... Je to komplikovaný. Proč si prostě nedáš pomoct? Jak to myslíš? Já mám ho stejně ráda jako tebe. Já prostě... Promiň. Jenom... Ale nic. Patriku, Roman, on je občas tvrdohlavý, občas trošku debil. Občas. Ale on není zlej. Nebavme se o něm už, prosím. Chci ti něco ukázat. Pojď. No pojď. Pomá. Ale neboj se, pořádně si to užij. Ale když ještě nezlíš, tak já spadnu. Ale nespadneš, neboj. Podívej se, je to jako kdyby si letěla. Čemu se si jej? Nic. Užívám si. Já taky. Co bylo to tak hrozný? Bylo to skvělý. Wow! Já... Co pro tebe mám? Pro mě? A co? Pomalu, pomalu a oči mi stále zavřené, jo? Nekoukáš se? Nekoukám, neboj. To je pro tebe. Doufám, že se ti to bude líbit. Ty jsi nezapomněl. Starý dobrý Oscar Wilde. Ale nemusel jsi dělat starost. To není starost, teď já tě mám rád prostě. A neděli, jako kdybych ti dával milion, prosím tě. Bylo vážně těžký jí sehnat. Děkuju. Děkuju za příjemný večer. Nemáš zač. Kvůli tomuhle se odešla z oslavy, jo? Ty sleduješ? To není tvůj problém. To asi děláš dost často, co? Lhala jsi mi. Místo oslavy jsi šla za tímhle dementem. Vážně? Kdyby jsi se na oslavě nevěnoval jiným holkám, možná bych o tom popřemýšlela. Ale teď aspoň vidím, jaký doopravdy jsi. To myslíš vážně? Fajn, tak si buď s tímhle dementem. To říká ten, který sedí na zlaté lžičce a chová se jako arrogantní fotbalista. Co ty primitive? Ty zmrd! Nechte toho! Romane, nech ho bejt! Romane! Ahoj. Jak ti je? Už dobře. Asi jsem se hodně uhodil do hlavy, co? To teda jo. Měla jsem o tebe fakt strach. Ale teď už jsi v pořádku. Jak dlouho jsem byl mimo? Asi půl dne. No vidíš. Tak dlouho jsem v životě ještě nespal.
co vlastně Roman? Ten už se radši ani neozval. Neřešme ho. Stejně jsem radši s tebou. Tak já jenom doufám, že se dobře vybrala, Janí. Já myslím, že jo. Děkuju, že celou dobu stojíš při mně. To já děkuju tobě, protože dal se mi úplně jiný pohled na svět. Díky tobě teď vím, kdo to se mnou myslí vážně a kdo ne. To Praha je ale krásná. Ozvěnou zní.